spolu, ne, nebo s někým. Ne, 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 to byl doma, jo. Já jsem měl z té váci, já to říkám furt. On tady byl sám? Jo. To jsem měl z té váci, jo. To si dáte píču, ne? Ten prostě na streamu tady byl sám. Ale nebylo by lepší robit někdo zupnul stream a šel zpádám. Hej, Dane, vypni to, vypni to, vypni stream. Vypni to stream, vypni stream. Musíte jít pryč, já... Dane, fakt, vypni to. Ne, nejpěj mi kompa, nejpěj mi kompa. Ahoj, zdravím tě.